Ahoj fanoušci MMA, tady Marcel z Big Sports Media. Jsme v Praze, v Ryder Gymu. Mám tady Andreho. Andre, ahoj. Ahoj. Mohl bys nám něco říct ohledně tvého gymu? Jak to všechno začalo? Jak to začalo? Začalo to tak, že jsem trénoval pár kamarádů malý tělocvičně na Černém mostě a v současné době jste vlastně gym viděli, kluci tady provedli. A co bylo mým cílem vlastně? Mým cílem bylo vytvořit co nejlepší podmínky pro moje svěřence, pro lidi, kteří mě chtějí trénovat, kteří chtějí zápasit. Protože samozřejmě v našich dobách ty podmínky zdaleka ideální nebyly. Někde jsem byl jsem pár zahraničních gymech, cestoval jsem taky v rámci přípravy a prostě když jsem viděl nějaký zahraniční gym, tak jsem prostě toužil něco takového mít taky. A říkal jsem si, když to nemůžu mít já, protože už jsem trošku už jsem zazený, jsem starý a rozbitej, tak to vytvořím prostě svým lidem, svým bojovníkům a věřím, že ty podmínky tady mají skvělý a teďka už je na nich a jsou i na našem trenérském týmu, aby jsme někam pošoupli, aby byli co nejlepší. Máš tady prakticky dvě generace, už tady máš veterány a zároveň máš tady také mladé naděje. Já těch generací tady mám několik, nevím, jak se vlastně generace počítá, ale v zásadě mám tady samozřejmě ty jako jedny z nejzkušenějších našich českých profíků, ať už to Michal Martínek, ať už je to Miloš Petrášek, Filip Mácamace, Matěj Kůzník, mám tam samozřejmě začínající profíky, jako David Zoula, Nick Staminis a další. Mám tu prostě, mám šikovný amatéry, který ještě se pohybují na té amatérské scéně a mám tu samozřejmě skvělý a šikovný děti, který prostě zápasují. Jim 10 let a už vyhrávají tituly, takže těch generací už tady mám několik. Je tady možnost pro zápasníky k vám přijet, zatrénovat si? V zásadě ke mně pravidelně jezdí jako lidi z různých gymů, že dějí se takový camp tady třeba týdenní, nebo přijdou třeba jenom na sparingy, jako většinou z Prahy, jezdí sem ze Slovenska, z Drákula gymu. A případně z jiných gymů si tady udělat takový kemp, protože mají tady dobré podmínky, máme tady skvělý sparring partnery, téměř ve všech váhových kategoriích. To znamená, pro každého je tady prostě někdo, na kom může růst, na kom se může něco přiučit. Pro nás je to samozřejmě taky dobře, protože zase naši kluci a holky si pospárujou s někým odinut. Takže je to samozřejmě. Od začátečníků po profíky jsou tady všichni vítaní a rád pomůžu a moji trenéři komukoliv. Je to docela velký gym, máš tady hodně zápasníků, a co trenéři? Tak samozřejmě takhle velký gym prostě nejde dělat v jednom, to prostě to je naivní. Já říkám, že se snažil vytvořit co nejlepší podmínky pro své kluky a to včetně toho, že prostě budou mít ty nejlepší trenéry a samozřejmě já bych samozřejmě zdaleka všechno nezvládal. Byť ze začátku tak bylo, že jsem dělal klukům i silovky, trénoval jsem postoj, zem, všechno. Teďka už vlastně trénuji čistě MMA, trénuji čistě závodníky. Na silovky tady máme skvělý kluky stop atletu, Viktora Šebáka, Radka Rosu. Máme tady samozřejmě specialisty na všechny disciplíny, které jsou potřeba pro rozvoj našich kluků a holek. To znamená, máme tady boxerského trenéra Michala Zubanovotního, Martina Podlůckého, který se specializuje na thajský box, Artura Omarova, Ruslana Demelchánova, který trénuje zápas, Roberta Kenia, brazilský jiu-jitsu a nesmím samozřejmě zapomenout na grappling, který je důležitou součástí přípravy kluků, který má pod palcem Honza Stach a Marek Hromádka, kteří se věnují našim klukům a holkám se týče grapplingu a myslím, že to vidět, protože on je skvělý grappler a přenáší to dál. Takže ten trenérský tým je velký. Plus tu máme ještě další lidi, kteří nám pomáhají, už je to Honza Nová, který nám dělá analýzy. Máme tu i tým lidí, kteří se starají o doktory, o lékařskou péči a samozřejmě velkou a skvělou práci odvádějí kluci, kteří se starají o naše prcky, o naše děti. Kuba Tichota, který se věnuje těm starším, kterým už vlastně trénujeme ty děti, které zápasy, které už prostě jsou opravdu tou nastupující novou generací. Máme tu i Matěje Sidunova a George Bardorše, který trénují úplně ty malý prsky od těch 6 let a dělají takovou přípravku. Takže ten tým je velký a říkám, cíl je jediný, udělat prostě co nejlepší podmínky pro růst všech, ať je to prostě malý dítě 10letý, nebo 6letý dokonce, nebo ať je to prostě zkušený profík. Je to docela velký gym, jak je důležité mít pořádné sponzory? Samozřejmě bez sponzorů by to bylo strašně těžké, protože ten sport pořád není na té úrovni, aby samotné zápasy těm profíkům vydělali. Ten chod toho gymu prostě stojí spoustu peněz, spousta lidí se to ani neuvědomuje, kolik prostě peněz neustále toho chodu člověk musí dávat, takže
bez těch sponzorů by to bylo strašně těžké, takže pokud mám možnost takhle poděkovat, tak jsme náš generální partner firma Formika Jirka Bejček, který nás obrovsky podporuje, naši dlouholetí partneři MM Reality, Pavel Zámečník, PL Beko, Ludě Kočí, kteří jsou našimi hlavními partnery a kteří dlouhý roky už nás podporují. A samozřejmě firma Hashi, která nám dodává tady vybavení, ty klece skvělý a další vybavení, které potřebujeme, Fit Pro, doplňky výživy, takže těch sponzorů je hodně. Další lidi, kteří nám pomáhají, jsou lékařskou péčí, firma Po úrazu. Jo, takže sponzorů máme opravdu hodně, vážím si toho a máme ty sponzory hlavně dlouholetý. Jako snažím se, aby i ty partneři naši, aby prostě věděli, že to má smysl to, co dělá, aby se jim to nějakým způsobem vracelo. Tak věřím, že tomu tak je, že si navzájem budeme ještě pomáhat hezkých pár dalších let a vychováme ty nový generace společně. Takže díky moc za to, že jsi nás tady pozval a už teďka půjdeme s Honzou a Matějem, kteří nám ukážou tvůj gym. Tak si to užijte. Díky moc. Jo, tak vás zdravíme tady u nás v Riders MMA, moje jméno je Honza Novák a tady se mnou je Matěj Kuzník. Ahoj. A dneska vám ukážeme prostory našeho krásného gymu. Os. Tak začneme tady tou hlavní částí, ve které teď už aktuálně máme dvě klece, spoustu vybavení a můžeme se na to jít podívat. A máme tady samozřejmě vybavení na kardio nebo na nějakou fízu, je tady ski, je tady airbike, takže to třeba používají lidi na zahřátí před tréninkem, no, naopak když chcou dávat nějaké intervaly po tréninku, pak vedle ještě další airbike, ale k tomu se ještě dostanem. Jinak tady je samozřejmě zapomenuté vybavení, takže když někdo něco zapomene, tak je tady na půjčení, jsou tu bandáže, rukavice nebo chrániš na zuby, ale to je spíš pro největší gurmány. Tady máme týmové rollery, samozřejmě tady fitnessáci z hora nám to často kradou, ale já si to s nima vždycky vyřídím, aby to vraceli, kde mají. Máme tady kilovky, že jo, činky, nastínáč a ještě tady máme jednu věc, takové demo zrcadlo, protože já už vlastně Andreho nutím, aby asi 4 roky kopl zrcadlo, na to pořád zapomíná, takže když si chci zastínovat a vidět svoji techniku, tak se musím dívat tady odraz v tomhle skle, ale pořád lepší než drátem do oka, že jo? Pořád lepší než vidět svoji techniku. Takže tak. Aha. Potom tady ta stěna se dá využít normálně na wrestling, protože je vypolstrovaná, protože pro některý lidi delší dobu wrestlit na tom pletivu může to být nepříjemný a tady se to dá natrénovat tak šetrněji. A můžeme se jít podívat na první klec, která je tady dodělaná docela aktuálně. Je to tady pár měsíců, je o trochu menší než ta druhá, kterou vám pak ukážeme. A ta je taková hodně transparentní, že lidi, kteří procházejí do posilovny, tak tady můžou vidět, jdeme se do ní podívat. A no, jak říkám, tady vzadu můžeme vidět prostory, hlavní vchod, vepředu je restaurace, jsme tady celkově v komplexu Jeremy Sport. A vlastně tady ta klec je docela malá, spíš tady na takový amatérský zápasy. A až budeme ukazovat tu větší, tak určitě uvidíte, že je patrný ten rozdíl, protože tady uděláte dva kroky dozadu a už jste na pletivu. Tak to byla první klec. Já bych ještě doplnil, že Andre to tady používá jako sušák na prádlo, takže nás tady provází celý trénink jeho super pot po tréninku. To tričko už je tady tak 2 týdny, takže to je vždycky chuťovka, ale jak bych to řekl, nejsme z medu, že jo, nejsme z cukru. A ještě, je tady další důležitá věc, na kterou jsem zapomněl. Máme tady ještě climber, na ten jsem úplně zapomněl. To je samozřejmě mučící nástroj a já ho třeba často používám v přípravě, na to bych testoval svoji, jak bych to řekl, ani ne tolik kondici, jako spíš hlavu. Odolnost. Mentální odolnost. A právě když jsem po tréninku unavený, tak tady máme jedno z nejdůležitějších věcí. Kokonat. Prostě bez kokonatu by to tu nefungovalo. Že pokud víš, že máš před sebou těžký trénink, ale víš, že tě potom čeká kokonat, tak to je prostě nezaplacení, to musíš urvat na 100%. A hned potom tady, tak tady máme regenerační místnost. Tam jsou věci k regeneraci a pokud chcete dozvědět co, tak si musíte zaplatit naši Hero Hero, jinak se to nedozvíte. Pravda je taková, že tam s Matějem nemáme ani jeden přístup, takže vaříme z vody trošku. Teď pak. No. Můžeš. Pak. Tady je velmi důležitá součást gymu, to tady týmový reprák s kvalitním playlistem. O ten se stará kdo, než já. Klubový DJ Matěj Kuzník. Takže máme tady ať už rychlou hudbu, techno, anebo i hip-hop.
bohužel jedna fleška nefunguje, takže teď tu hraje spíš techno a to je kolikrát jakoby úplně celkem husté během tréninku. A někomu to sedí, za mě třeba, pro mě to super. Jakou muziku třeba nejvíc používáte? No, nejvíc teď posloucháme, že jo, taneční hudbu, techno, house a podobně, protože funguje jenom jedna fleška, ta druhá je nějaká zničená, tam je hip-hop, takže podle toho aspoň vypadá to tréninkové tempo, že jo. A další věc, co tu máme, tak boxerské pytle, že jo, bez toho se prostě žádný kvalitní gym neobejde. Jak se říká, pytel neublíží ani neuteče, takže na tom si můžeme zkoušet, že jo, tvrdé kombinace a podobně. A víme, že ten pytel nikde neuteče a takhle. Tady pak máme, že jo, aparáty, ani nevím, jak se tomu říká, jestli myslím, že aparát. Tady tenhle bytičce, můžem tomu říkat aparát. Tady zase je to super v tom, že tady, když dáte ten úder, tak vám to trošku čituje tu techniku, protože ten úder se pak rychleji vrací. Tady jezdíme třeba intervaly, když třeba před zápasem 10-sekundové ve spolupráci tady s Ground Pound, tady máme. Tady to můžete znát hezky ze storyček Carlose Vémoly, když do toho mlátí, každý úder je doprovázený hodně hlasitým zvukem a těch tady máme hned několik. A to je zase na trénování taky intervalů a samozřejmě Ground and Pound. Tak. Pak je tady ještě týmový maskot, nemyslím tím teď Matěje, který je plnohodnotný týmový maskot, ale tady ten kámoš, ten už taky něco zažil. Dál tady jsou z různých turnajů, André, teda jsem nedával zdaleka všechno, protože to by tu byl fakt les akreditací. Jo, tady vidíme různý turnaje, tady vidíme, že byl v týmu Jakuba Tichoty, v tom zápase, no v tom turnaji byl proti Dimitrovovi, někde tady. Hlavní zápas byl Puc a tady vidíte spoustu starších turnajů, tady zápas století, jo, všemožný akreditace z různých turnajů a tady hned vedle je naše krásná nářadovna, škoda, že ji nemůžete cítit, protože to opravdu stojí za to. Tak, tady je vlastně trenerská šatna, která je dokonale papsaná, tady podle toho víte, jakou barvu mají dveře, tady je klika, takže víme, jak se tam dostat, pro ty, kteří by nevěděli. Tady ještě otevřem. Tady samozřejmě už máme věci na desinfekci, protože když mi si někdo půjčuje moje lapy nebo Andreho, tak musí vydesinfikovat. A pokud ne, tak mají velký problém. A taky to pak pěkně smrdí a na hygienu je třeba dbát. Tak když tady pak půjdem, je to už krásně popsané. Tady jsou pěny, Andreho lapy. Podle toho, jak vidíte, jak vypadá to písmo, tak asi víte, kdo to psal, že jo? Jsem to já. Tady to máme hezky rozdělené, jo? No, tady máme malé lapy, že jo, pak lapy na Thai box, na kopy, boxerský buben, žebřík, jo, věci prostě na boxerský pohyb a podobně. Tady pak někdo nechává smradlavé holeně, to si s klukama ještě vyřídím. Tak tady pak mají fighteři svoje košíky, tady je Matsu, to poznáte podle toho, že jsou ty věci všude rozházené, no. A pak vám ukážu obrovskou specialitu, kterou jsem sám vytvořil. To je tahle ta boxerská tyčka. Přípravy a realizace trvaly asi 3 roky. Samotně jsem to pak asi dělal 20-40 sekund, kde jsem vzal rukavice, obtáhl to, ale nějak jsem prostě nedokázal přejít k akci, ale důležité je, že už to je a vždycky to používám se soukromkáři. Up. No a tady pak, když nakouknem, tady jsou pak různé gumy, jo, na trénink, zase nějaké helmy, boxerský pás, to je super, jo, na spodky, jo, když má někdo pořádné granáty, s tím můžem někoho odlapovat, že jo, takže to je pecka, to tady vrátím, to už to samozřejmě trošku voní jinak, tady je pak můj košík a košíky ostatních profíků. Já tady mám lapy a vybavení a to vybavení mám celkem hodně a nově jsem přikoupil lapy z BJ Bojo Postoru. Takže tyhle mým soukromkářům přidávají 20% rychlosti a 50% kondice, takže tyhle musíš ochutnat. Pak tady samozřejmě máme plachty různých zápasníků. Těch plachet je možná ještě víc, protože Rangers Gym je něčím známý, takže je tady fakt hodně jako aktivních profíků, kteří zápasí. Takže plno má podobně ještě André v autě nebo ostatní kluci. A takhle tady je asi všechno.
Jo, ještě jedna věc. Snažil jsem se tenhle zápach, co tu je, přebít voňkou, ale moc to nepomohlo, pořád to tu smrdí, ale tak nejsme holky, že jo. Ještě je tady jedna speciální věc a to tenhle krásný byt. Pořád jsme nenašli ještě nějakého nájemníka, ale kdyby měl někdo zájem, tak pronajímáme ještě tam jeden byt. Je to i s padacím mostem, takže doporučuju. Kdyby něco, tak volejte mi, já vám to domluvím. Krom toho tady můžeme vidět ještě nějaký různý poháry ze zápasu, bohužel teda v KSV, když dostanete stříbrný, jak to znamená, že vám ten zápas úplně nevyšel a můžeme se jít podívat na tady tu klec, o který jsem říkal, že je větší. Jo, tady je hodně prostoru a zajímavostí je, že úplně první turnaj Octagon Underground, který se děl za doby covidu, kdy nemohly být normální haly s divákama, tak se odehrál v tady té kleci. Byla tady kvůli tomu jiná podlaha, taková do oranžová, a například se tady odehrál zápas Tomáš Lesy versus Tadeáš Růžička. Tady v rohu byl stolek, kde komentoval Ondra Novotný a tady prostě byli trenéři, takže tady byl hodně památný turnaj. Jo, a tady, jak Matěj avizoval, tak těch plachet máme opravdu hodně. V Reinders je kolem 30 profesionálních zápasníků a vždycky, když začíná utkání, tak se tady pověsí plachta, kterou má ten bojovník za sebou při vyhlašování a máte možnost vidět všechny sponzory toho daného zápasníka. Takže tady můžete vidět našeho Matěje, Daniel Škvor, Kuba Tichota, Ondra Petrášek, Filip Macek, Michal Martínek, Petra Částková, Miloš Petrášek a tamhle jsou ryze jenom ty sponzoři. Ještě tady máme jednu specialitku. Dost lidí by si myslelo, že je to na věšení prádla, ale tak tomu není, je to taková boxerská pomůcka, že jo? Natáhnu to vlastně na druhou stranu. A můžu si pak pod tím dělat duckingy, jo, různé pohybovky. Tady teď natáhnu. Oj. Natáhnu a můžu se tady po tím chodit, duckingy, naznačovat. Tady jsem tu dal ještě tejpy, do toho můžeme mlátit na přesnost, na to, abych se lidi učili stahovat ty údery zpátky a nepropadávali do toho. Takže taková super věc, můžu tady chodit do strany. Jo, dělat takové pohybovky, šáhat na to. Takže super věc, je to taková nízkonákladovka, ale bude vás to stát, nevím, 50 korun. A pár minut času a máte novou tréninkovou pomůcku, takže to člověk nevymyslí, že jo. Takže tak. A tím bychom asi měli tady tu místnost, kde se odehrává drtivá většina tréninku a půjdeme se podívat na zbytek. Tak jo, tady se nacházíme v části na silovou přípravu. Můžete to vidět na storyčkách spousty bojovníků, když se tady připravujou. Většinu těch tréninků vedou trenéři z top atletu, zejména Viktor Šebák a Radek Rosa. A tady je spousta dalšího vybavení. Tady jsme v takzvané strongman části, kde je spousta kotoučů, představitelné i nepředstavitelné věci. Je tady velká spousta vybavení. A pak ještě půjdeme do další části, kde je taková komerčnější část s posilovnou. Jo, a potom, kdybyste potřebovali vyměnit pneumatiky na traktoru, tak se můžete přijít podívat semka. Jenom ještě taková zajímavost, že vlastně tady přes ty dveře se dostaneme na chodbu, kde jsou vlastně byty, kde bydlí vlastně, má tady André byt, já tady bydlím a plno dalších. A vlastně hned tady, za tou zdí, je vlastně bydlí recepční, která nás asi nemá moc ráda, protože tady kolikrát házíme s medicimálem a házíme přesně do téhle zdi, ale myslím si, že už je postupem času celkem vycvičená a asi si na to už zvykla. Tak tohle byla ta strongman zóna a můžeme se jít podívat nahoru s tím, že tady napřed budeme v mezipatře, kde je další část posilovny a ještě o patro výš je další část. Tak tady je zase další vybavení s tím, že tady jsou ty sáňky, na který je přidělaná speciální podlaha, aby se na tom dalo dobře tím projíždět. Další lana, spousta expanderů a to je tak nějak vesměs všechno. Plus jsou tady ty super boxy na skákání. Máme tady vlastně, že jo, další airbike, veslo, že jo, bike. Je tady, co tu je? Máme tady ještě kettlebelly, je tady plno kettlebellů, to je super. Fuh. Tady je vlastně, že jo, klec,
takže tady zase můžeme cvičit. Máme tady vlastně i osu na trebar. Trebar se taky hodí, protože někteří lidi mají třeba horší kyčelní ohyb a zkrácené záda, jako třeba já, takže já místo deadliftu radši volím trebar. A TRX-ka, tady vlastně na schyby ještě, další tyč, větrák, když je zima. No a základ, že jo, magnésko, aby nám to neklouzalo, které si můžu vzít. No, ještě, že mám černý svetr. A jak jsem říkal, Reinders MMA není všechno, co je tady. Jsme v součástí většího komplexu, který se jmenuje Jeremy Sport. Je to Jeremy, protože jsme na ulici Jeremiášova. A jak vidíte, tak jsou tady ještě další skupinové tréninky i jiných sportů, jako je například florbal. A na to jsou tady další trenéři v téhle posilovně. A teď přecházíme do závěrečné části tady posilovny, kde je, jak jsem říkal, komerční fitko. A to je už takový, jak všichni znáte. Taková klasická posilovna, ale nádherně vybavená opět. Výhoda je v tom, že tady nechodí moc lidí, takže když je člověk celkem introvert, tak ty se odpočíná od lidí, tak tady tím, že tady není až taková návštěvnost, tak tady co ty víš o introvertech? Nic. Nula bodů. A vlastně ještě tady nahoře, tak je vlastně ještě na střeše takové malé venkovní fitko, tam jsou vlastně razdy, tam se bohužel nedostanem, nemám kartičku, nemám teď oprávnění, takže to třeba někde jindy, v dalším díle, nebo zase na tom Hero Hero. A jak vidíte, máte klasické fitko, pásy prostě, elektro, různé stroje, tady jsou hlavně stroje, takže spíš, že prostě, když si chce někdo zacvičit izolovaně, pořádně potrápit svaly, tak tady na to je plno strojů. Samozřejmě druhá práce nebo přivýdělek většinou zápasníků je, profesionálních zápasníků je, že dělají soukromky, že jo? Tady už jedna soukromka probíhá. Samozřejmě za každou soukromku musíme odvést daň. Že jo, Davide? Doufám, že zaplatíš za soukromku na recepci. Přesně tak. Výpalné. Takže tak. Bohužel tenhle sport ještě není na takové úrovni, aby jsme se živili čistě jenom tím, takže jak říkám, no. A André má spolupráci s obchodem Hayashi, kde je veškerý vybavení pro bojové sporty a můžete vidět, že tady je přímo custom pytel pro náš gym. A tady náš jeden z nejlepších mladých bojovníků, Nikolas Novák, dělá i reklamy na produkty od Hayashi. Tak. A to je mu teprve 30. No mimo jiné, tady je vlastně gym, že jak víme, a hned tady jsou vlastně dveře, které vedou na chodbu, kde bydlí vlastně zápasníci. Nebo nejsou tam jenom zápasníci, ale většinou zaměstnanci tohle areálu. Ano, právě mi fajteři, dokonce i André, tak tam má svoji garzonku, tak tam někdy přebývá, když to má doma divoké. No. A tady vidíte, tady jsou prostě byty. Můj byt je tady. Tam bydlí André. A tam vzadu ještě Kuba Tichota a Ondra Petrášek. Takže je nás tady hodně. A máme to daleko, že jo. Takže tady jsou ještě další byty. A pak vlastně jsou byty ještě na druhé straně Jeremy. Tak to byl náš gym Reinders MMA. Děkujeme tobě, Marcel, že jsi na nás udělal čas. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě si udělejte cestu, jestli budete mít někdy možnost. A děkujeme za pozornost. Děkuju, pamatuju. Ahoj. Os. Zajímá tě za kulisy UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.